Já jsem Xero a vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Kdo se dívá na moje streamy, tak ví, že jsem teďka expil TR25 2, jak jste taky mohli vidět na jednom replay. A už jsem se dostal teda na protiáka, což je úplně můj dream tank, který jsem vždycky chtěl. Kapa. Nicméně netrvalo to dlouho a už se mi povedla jedna velice zajímavá bitva. Ne tak úplně damageové, ale spíš jde o ten průběh, jak jste si asi mohli všimnout z názvu videa. Jinak, kdo by chtěl vidět takovýhle ty live grinding, tak to tak streamuju, asi to víte, ti co neví, tak v popisku videa je můj Twitch kanál, kde ne teďka úplně pravidelně streamuju, ale snažím se streamovat vždycky, když mám nějakou volnou chvilku, takže se určitě můžete připodívat. Nacházíme se na mapě Ztracený chrám, anglicky to je Lost Temple, a jelikož mám protiáka, který vidíte, že má maximálku 20, tak jsem se rozhodl jít nahoru. Tady jsem se fakt nudil, vidíte, že vlastně celý náš tým jel dolů, celý nepřátelský tým jel dolů a já tady vlastně nemůžu nic moc dělat, protože kdybych jel dolů, tak dostávat se pak zpátky je pro mě takřka něco nereálného, protože ten tank je tak hrozně pomalej, že radši jsem jel sem nahoru. Tak, dnes jsem tady potkal nějakýho léva, do kterého jsem si dal ránu. Bohužel on mi takhle snapshotne ještě při couvačce dá ránu, takže jsem z toho nevyšel, bohužel bez damage. Tady jsem dal, tohle nechápu, Borisovi jsem trefil pás jsem mu nepoškodil a stejně jsem mu trefil a neprobil jsem ho. Takže jsem toho Borise buď cinknul, nebo jsem mu dal jenom poškození pásu, což nechápu s tímhletím dílem. Nicméně druhá rána to vynahradila, on mi snul. Tento stroj je přece mnohem lepší než klasická T28 a to sice má malinko horší statistiky děla a docela o dost horší čísla pancíře, ale má tu věž. Ta věž dává tomu stroji o hodně víc. Tady jsem zkoušel hečko na zadek T69, bohužel jsem netrefil. No, tady ten komet, do toho taky zkusím hečko, abych ho zlobil co nejrychleji, co se mi povedlo. No a nyní to je 3v5 a ten léve tady teďka na mě bude agresivní. On mi dal ránu, já jemu taky, s tím, že teďka on je na ránu, já jsem od něj ještě na několik a můj spojenec, naše STAčko, ho dokončilo. Tak, 3v4 a nyní to vypadá, jsme teda v mírný nevýhodě, ale že by se to dalo vyhrát. Já tedy couvám, abych mohl zabít toho, myslím si, že to je 54 mod tady, který tady teď vyjede a já ho zabiju a tím zachráním to naše ATčko. Šel jsem goldem, protože jsem chtěl jít na jistotu. A tady na zádech se objevila T69. Nyní to je 3v3 a já jsem pořád v kepu a tím vyvím trochu tlak na moje nepřátele. Vidíte, že jsem se zatím ještě moc nenastřílel, ale ještě tam nějaký damage padne, ale jak říkám, jde hlavně o ten průběh. No tak, 69 nebudu honit, mám protiáka, takže zkusím najít toho Borise. To znamená, že já jsem teďka už nějakou dobu nesvítil, teďka jsem si nespotnul o té 69, protože tenhle stroj nemá moc velký kamo, ale přece nějaký má, takže tady jsem doufal, že se nespotnu, pořád jsem si ji hlídal. No a tady vím, že když tady vyjedu, že tady někde byl ten Boris. Takže si tady najedu. No a tento stroj má teda 120 mm, která má 10 stupňů deprese, takže tady jsem hnedka dal krásně přes depresi Borisovi ránu a okamžitě jsem zajel. A mezi tím umřelo jak to naše STAčko, tak to naše ATčko. Boris mě naštěstí cinknul, měl 15, takže mohl střílet hity, který mají 334 mm pene, což by mě určitě zabolelo. A byl jsem teda jednou chvíli v 1v3 situaci, neboli v koloban situaci. No a tady teďka čekám, až jeden z nich udělá chybu. Vypadá to, že chybu udělá IS-6, což taky udělala, dělo mě teďka nesklamalo s jeho přesností duší 0.38, to má, není to úplně nejpřesnější, ale zase to není úplně žádná hufnice. A tady teďka jsem zkusil jednu ránu do té 69 a musím se zajet, protože on má zásobník. Uhluju si svůj přední plát, který má tuším 203 mm, ale nechci kecat, možná tam je ten armor profil nějaký jinak, já ten stroj ještě nemám tak pořádně načtený a upřímně čísla pancíře vůbec nevím, protože jsem se o to nikdy nezajímal, o protiáka, proč taky, že? No a teďka to je 1v1 a teda já bejt v té 69 a bejt proti protiákovi, ačkoliv já jsem na ránu a on je na dvě, tak bych šel do toho, že to je win, protože on má pohyblivost a má zásobník, takže jakmile mě najde z nějakého jiného úhlu než frontálně, tak by neměl mít problém.
Teďka se tamhle pokácal strom, tak jsem se okamžitě zastavil a předmířil jsem si do těch míst, kde se pokácal strom, kdyby tam ta 69 chtěla najet. A teďka se opět začínám posouvat. Ta 69 tady vyjela. Já jsem jí dal ránu, ale dal jsem jí za nula do pásu. On mi jednu ranu dingl, druhou probil a třetí naštěstí taky dingl. Tady kdyby mě jenom jednou víckrát probil, střel teda hítek, kdyby jednou víckrát probil, tak jsem v ripu. Nicméně teďka on přebíjí a tady můj god, který má 200, skoro 300 mm, tak ho dokonal. Takže 2500 damage, nic moc, ale přece jen ukázat vám s protiákem kolobanovku mi přijde jako dostatečně zajímavý materiál pro video. Tak jo, takže to byla teda tato bitva. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, můžete ho ohodnotit lajkem. Uprostřed vaší obrazovky máte tlačítko odebírat, aby vám nevynikla další videa z mé tvorby. A kolem máte další tři replaye, na které se můžete podívat, nebo budou to videa replaye. Z toho určitě tam najdete i nějaké s kolobanem, takže se na to můžete podívat. Jo, já jsem Xero, ještě jednou vám moc krát poděkuji za sledování a budu se na vás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte moc hezky a ahoj.